Dobrý den, já vás tu všechny vítám a jsem moc ráda, že jste se přišli zúčastnit naší konference. Jak už bylo řečeno, je to pro nás první takováhle online konference a vlastně původně to bylo pojaté jako setkání českých a německých porodních asistentek s velmi důležitými hosty ze zahraničí. Tuto akci podpořil Česko-německý fond budoucnosti, to, v čem nás podpořil nebo na co jsme potřebovali a potřebujeme peníze, tak to je především technické zabezpečení a tlumočení a překlady všech těch materiálů, které jsou k dispozici na YouTube kanálu Porodního domu a nebo které ještě budou v těch následujících dvou týdnech. Věřím, že budeme mít velmi zajímavé rozhovory, zajímavou konferenci, nebojte se ptát a věřím, že přinejmenším přispějeme k debatě o tom, jak zlepšit péči o rodící ženy, o těhotné ženy, rodící ženy a jejich děti. Technické informace už jsme dostali a možná se rovnou přesuneme k první prezentaci. Ta se bude týkat přirozeného porodu. Je to proto, že vlastně celá ta akce se týká přirozeného porodu zdravých těhotných a rodících žen, které ačkoliv jsou zdravé a silné, tak přece jenom v určité chvíli svého života mohou být velmi křehké. Čili budeme si povídat především dnes o tom, zda přirozený porod, co to je, kde se může udát a s kým může proběhnout. Prosím další. Čili základní definice. A když se vám podaří vyvrátit nebo zpochybnit, tak to bude zajímavé. Přirozený porod je takový, který samovolně začíná, samovolně probíhá a samovolně končí. Končí porodem placenty, jako všechny porody. A přirozený porod může proběhnout kdekoliv. I v nemocnici, i kdekoliv jinde. Můžem dál. Proč je dobré povzbudit ženy, aby rodily přirozeně a proč je dobré upřednostnit přirozený porod? Je to proto, že matce i dítěti přináší nejnižší možnou rizika spojenou s porodem. Nejsou tam vedlejší reakce, nežádoucí reakce, například na léky nebo na nějaké zásahy. Začne ve chvíli, kdy jsou matka a dítě k porodu připraveni. A to je velmi důležité, nehnat dítě ven dříve například. Žena se po porodu rychle zotaví. Je to úžasné, že následující den velmi často ženy jsou opravdu fit. Porod většinou posílí sebedůvěru ženy, protože o tom, jestli bolí nebo nebolí, budou různé ženy diskutovat, ale o tom, že je to dřina, tak na tom se pravděpodobně všechny shodnou. A řeknou si, když jsem zvládla tohle, no tak to už zvládnu všechno. Zdravotníci můžou podpořit rozhodně zdravý přirozený porod a předpokládat, že bude vše dobře probíhat nebo hodnotit, že vše dobře probíhá, je snadnější, když máme dobré znalosti fyziologie porodu a dobře se orientujeme v porodním procesu. Nemusíme se totiž potom tolik bát. Přirozený porod, anebo porod vůbec, podporuje empatické chování zdravotníků a individuální přístup ke každé ženě jako k člověku a nikoliv, že prostě těhotné a prostě rodí a je to vždycky takhle a takhle. Je třeba se ženami a jejich doprovodem srozumitelně komunikovat, aby jim bylo jasné, co jim říkáme, proč jim to říkáme, aby se nestráceli třeba v latinských slovech nebo v porodnické hantýrce. A je důležité posilovat, a to už od těhotenství, sebedůvěru ženy ve vlastní schopnost porodit, že to za ně nikdo neudělá. To nebude lékař, který rodí jejich dítě. A zvlášť ne pan doktor, ani porodní asistentka. To budou oni sami a zvládnou to. Negativně může ovlivnit porod spousta věcí. Například každý člověk se někdy bojí a zdravotníci, zvláště když právě nemají dobrou znalost fyziologického porodu anebo jsou v nějakém stresovém prostředí, tak se taky bojí. A přenášení vlastních strachů na těhotnou ženu může velmi ovlivnit její vnímání těhotenství a porodu.
Jestliže nebudeme dostatečně znát porodní mechanismus a následky toho, když třeba se něco začne dít dobře, myslím tím, jako že když má dítě problém, tak se stahy zmírní anebo přestanou úplně, tak svým postojem můžeme velmi negativně ovlivnit vnímání a chování ženy. Když budeme ženám poskytovat zavádějící informace, tak je můžeme zcela svést z dobré cesty. Budeme-li využívat rutinních postupů, vždycky dělat věci tak, jak jsme zvyklé, v každém případě, taky to nemusí přinést dobré ovoce. Nepatřičné zásahy provedené v nepatřičnou chvíli jsou velmi podobné těm rutinním postupům. A potřeba mít navrch zdá se být taková banální záležitost a přece je to jasné, že zdravotníci jsou těmi, co vědí v té porodnici, ale dokazovat někomu, že jsem lepší než on, že já vím a on neví, nepřináší sílu tomu druhému člověku. Teda to taky může nepatřičně ovlivnit porod. Informace, příklad zneužívání slov a teda slovo informace je takové důležité v životě nás všech, pochází z latiny a vlastně signalizuje, že zpráva, která nám přichází, nás formuje vnitřně, utváří náš názor a postoj. Těhotné ženy jsou velice citliví příjemci informací a to, co jim říkáme, berou hodně vážně, berou si to osobně a můžeme informacemi je velice posílit anebo například úplně zabít možnost toho, že žena porodí zdravě a přirozeně. Prosím dál. Prostředí, v kterém ženy rodí, také je velmi důležité. Jinak se jim bude rodit v technických kachličkách a ve studeném prostředí, nemyslím tím teplotou, ale atmosférou. A jinak v místě, které bude připomínat domov, kde se budou cítit jako doma. A zvláště jedná-li se o nemocnici, kde budou mít pocit, že z domova vlastně přecházejí domů. Můžeme dál. A jsme u jednoho úžasného slova, které je velmi, může být velmi zavádějící a může formovat vnímání ale celé společnosti, nejenom těhotných žen. Je to slovo alternativa, které znamená jinou možnost nebo jinou volbu. A stran porodu se často používá ve vztahu k ženám, které chtějí rodit přirozeně nebo dokonce doma. Říká se o nich, jsou to alternativky. Ale tyhle ženy vlastně nechtějí nic jiného, než normálně obyčejně porodit. A to je vlastně základ, ne alternativa. Můžeme dál. Tady máme opravdu naturalistický příklad jednoho takového zcela normálního porodu. Kdy žena nepotřebuje v podstatě žádnou pomoc, jenom podporu a jen zcela lehkou pomoc. Děkujem. Můžeme dál. Vypadl nám tam zvuk, to je škoda, ale pro vím, jak vypadá normální porod, to stačí. A alternativou je v podstatě císařský řez z těchto obrázků a hlavně z toho obrázku po mé levé ruce, tak jasně vyplývá, že aby se mohlo dítě narodit, tak bylo potřeba udělat jiný, alternativní otvor, aby se teda to děťátko dostalo ven. Proto tedy v porodnictví vlastně pravý význam slovo alternativní porod je císařský řez a nikoliv porod doma nebo porod bez léků nebo tak podobně. Můžeme dál.
No a naším zájmem v tomto projektu je také postavení porodní asistentky, obzvláště té komunitní. A porodní asistentka jako taková je mezinárodně uznávaným odborníkem pro péči o zdravou, těhotnou a rodící ženu, ale o porodních asistentkách jako takových se budeme povídat ve třetím týdnu našeho projektu. Tohle bylo slovo na úvod a budeme pokračovat dál. Máte někdo něco urgentního, co byste potřebovali vyjádřit nebo říct, nějakou poznámku? V této chvíli je možná pauzička. Není tomu tak, nevidím ručku zvednutou. Takže bych poprosila kolegyni Barboru Hanachovou a Lenku Pazderu, aby se ujali následující prezentace. Měli jsme zde mít původně Vicky Wilkins, která nám měla vyprávět o tom, jak to vypadá v centru porodní asistence v Británii, a Vicky se omluvila, ale našla za sebe náhradu, a tak bych poprosila tyto dvě kolegyně, aby se ujali slova. Můžete zamávat. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak já jsem Bára Hanachová a jsem porodní asistentka, vystudovala jsem v Brně, ale od roku 2009 pracuji v Londýně. V současné době pracuji jako jedna z vedoucích porodních asistentek na porodním centru tady v jedné velké porodnici v severním Londýně. Lenko, chceš se představit, prosím tě? Dobrý večer, moje jméno je Lenka Pazdera, jsem taky porodní asistentka, taky jsem vystudovala na Masarykově univerzitě v Brně a přesunula jsem se do Londýna v roce 2013 a od té doby jsem tady pracovala v různých pozicích jako porodní asistentka a mimo jiné i na porodními asistentkami vedeném porodním centru i v porodním domě. Takže my projdeme takovou zkrácenou verzi prezentace, kterou připravila Vicky. Takže první slide vysvětluje to, co to vlastně jsou centra porodní asistence nebo spíš porodní centra v Británii. Máme tu dva typy porodních center. Ten možná nejčastější typ je porodní centrum, které je součástí porodnice. To znamená, že to je jedno z oddělení v porodnici. Tyhle ty porodní centra jsou v podstatě ve všech porodnicích, takže každá porodnice má jak klasický porodní sál pro, řekněme, ženy s vyšším rizikem komplikací, tak i porodní centrum pro ženy s nízkým rizikem komplikací. Pro ty nízkorizikové ženy to porodní centrum by mělo být automatickou volbou, a spíš je na těch ženách, aby řekli, ne, já nechci do porodního centra, já chci na porodní sál, než aby to bylo naopak. A na těch porodních centrech rodí zhruba 14% matek. Porodní centra jsou vedena porodními asistentkami, to znamená, že lékař tam není přítomen, nicméně je někde v té porodnici, obvykle na porodním sále, a může být přivolán. Potom máme samostatně stojící porodní centra, to znamená porodní centra, která nejsou součástí porodnice, jsou to samostatné budovy mimo porodnici a převoz v případě komplikace je zajišťován sanitkou. Těchhle těch porodních center není moc. V Londýně, v celém Londýně jsou jen 3 a potom jich pár mimo Londýn, takže proto ten počet matek, které rodí v těchto porodních centrech, je takový malý, jenom 2%. Lenko, chceš k tomu něco dodat? Jenom bych upřesnila, že ty samostatně stojící porodní centra, nebo teda v České republice by se asi řeklo porodní domy, tak jsou sice místně oddělené od nemocnice, ale bývají administrativně součástí, takže provozuje ta stejná instituce, která provozuje tu porodnici danou v dané nemocnici. Můžeme další slide, prosím. Lenko, chceš číst?
Tak co můžete očekávat od Centra porodní asistence, jak to tam vypadá, tak je tam, bývá tam zpravidla taková příznivější atmosféra, tlumené osvětlení, ženy tam mají možnost si přinést svoji hudbu, přehrávat si tam hudbu, nábytek je tam spíš takový domácí, nikoli nemocniční, klinický, je tam mnoho různých porodních pomůcek, gymnastické míče, porodní stoličky, lehátka, postel, a to je velmi důležité, není středobodem místnosti. Často některá ta centra mývají třeba sklápěcí velké dvojpostele, které jsou jako schované a potom, až když žena porodí, tak si tam teprve odpočine. Mohou nabízet aromaterapii nebo jiné doplňkové terapie a zpravidla se tam také vyskytují porodní bazény nebo vany, kde žena může porodit. Někdy bývají v tom daném porodním centru v každé místnosti a někdy třeba jen v některých místnostech, to záleží. Možnosti analgezie, tam ženy mají krom tedy zmíněného bazénu nebo vody, tak tam mohou používat Entonox, ale tady v Británii mohou porodní asistentky podávat také opiáty. A porodní asistentky tady nabízí bezpečnou, kompetentní péči, která je založená na důkazech a je přizpůsobená potřebám žen a jejich preferencím. Já bych k tomu jenom dodala, že ta atmosféra a určité ty pomůcky, jako třeba gymnastické míče, stoličky a podobně, jsou k dispozici i na porodních sálech pro ty více rizikové ženy. Takže i tam si ty ženy mohou udělat lepší atmosféru, můžou si stlumit světlo, můžou si přinést svoje elektrické svíčky, můžou si pouštět svoji hudbu, můžou používat gymnastický míč a podobně. Takže chtěla jsem tím jenom říct, že se tady snažíme podporovat tu příjemnější atmosféru i pro ty víc rizikové ženy. A myslím, že můžeme na další slide. Proč rodit v centru porodní asistence? Jak všichni zřejmě víme, tak v těchto centrech jsou lepší výsledky jak pro matku, tak pro dítě. Menší pravděpodobnost použití různých intervencí, vyšší pravděpodobnost dosáhnutí toho přirozeného porodu a snížení císařských řezů, snižuje se procento epiziotomií. Snižují se i krátkodobé a dlouhodobé náklady spojené s porodnickou péčí. To znamená, že ženy většinou odcházejí velice rychle domů. Minimum pro to, aby žena zůstala v porodnici po porodu, je 6 hodin. Takže za 6 hodin, pokud je všechno v pořádku, může odcházet domů. Zlepšují se porodní zkušenosti žen a jejich rodin, a zvyšuje se spokojenost i porodních asistentek v jejich práci, protože mohou pracovat tak, jak by měli nebo jak by chtěli. Leni, chceš něco dodat k tomu? Možná jenom dodám, že jenom bych upozornila to, že vlastně tohle platí jak pro ta centra porodní asistence v nemocnicích, tak pro ty porodní domy nebo prostě ta detašovaná pracoviště, že ty výsledky jsou lepší i tam. Není tam nějaký důvod se obávat, že tím, že je někdy potřeba tam transfer, takže by ty výsledky byly horší. To je pravda. Ještě vlastně, jak vychází z našich studií, tak vlastně nejlepší výsledky jsou při porodu doma. Na druhém místě jsou ty samostatně stojící porodní domy a na třetím místě jsou ty porodní centra v porodnicích. A teď tady máme, jaké dovednosti by měly mít porodní asistentky pracující v těch porodních centrech. Tím nejdůležitější je komplexní pochopení fyziologie a anatomie, což si myslím, že neplatí jenom pro porodní centra, ale všeobecně pro všechny porodní asistentky, ať pracují kdekoliv. Stejně tak jako schopnost poskytovat ohleduplnou péči, to se netýká jenom porodních center. Řešení obtížných mezilidských vztahů taky se netýká jen porodních center. Komunikační a podpůrné techniky pro podporu fyziologického porodu, pochopení a poskytování péče založené na důkazech. Všechny tady tyhle ty
předpoklady si myslím, že se týkají všech porodních asistentek bez ohledu na to, kde pracují. Ale důležitý bod je bod G. Měli by při práci přemýšlet a být schopné sebereflexe, být schopné samostatného rozhodování. To je mnohem důležitější v porodních centrech než na porodním sále, kde stisknutím čudlíku může být pokoj plný dalších zdravotnických pracovníků, včetně lékařů, kteří mohou pomoct při rozhodování. V tom porodním centru je v podstatě porodní asistentka, celá ta zodpovědnost na vedení porodu jakoby leží na ní, tak musí být schopná učinit správná rozhodnutí ve správný čas pro to, aby zachovala bezpečnost porodního procesu. Leni? Já bych určitě dodala, že ten bod F je taky strašně důležitý, že vlastně sice péče je založena na vědeckých důkazech a máme doporučené postupy, ale tam je důležité brát jako opravdu jakýsi návod, který ale není prostě nějaké dogma, kterým se musíme řídit, ale záleží vždycky na těch ženách, co si přejí, takže na těch porodních centrech, ačkoliv jsou jakoby principiálně pro zdravé ženy, které nemají žádná rizika, tak i ženy, které třeba nějaké riziko mají, když tam přejí porodit, tak se s nimi se píše individuální plán a mohou tam přijít taky. A je strašně důležité, že se prostě jen tak neodmítne ta péče někomu, protože úplně nespadá do těch doporučených postupů. A jestli můžu poprosit další slide, nevím ještě, jestli tam je... Jo, super, tak určitě teda musí umět ty porodní asistentky zhodnotit stav toho dítěte. Poslouchá se intermitentně, na porodních centrech se nepoužívá KTG vůbec, není, vůbec tam vlastně nepatří, do péče o zdravou ženu vůbec KTG nepatří. Použití vody a porod do vody, to je taková typická dovednost pro práci porodní asistentky v porodním centru, že se tam opravdu hodně využívá. Možná by bylo dobré říct, že vlastně i jako, jak to ženy hodnotí, tak vlastně je to po epidurální analgézi jakoby nejvíce efektivní úleva od bolesti pro ženy a zároveň vlastně nepřináší vůbec žádné negativní vedlejší účinky. Je taky potřeba, aby porodní asistentky, které tam pracují, uměly poskytnout péči v urgentních stavech. A to tak, že prostě začnou tu péči poskytovat samostatně. Nikoli, že jenom zavolají lékaře a teď čekají, až on přijde, ale opravdu jako jsme tady opakovaně školené pro různé urgentní stavy a musíme je prostě umět začít řešit sami. Základní znalosti a dovednosti v oblasti podpory života, novorozenecké resuscitace, to je taky jeden z těch akutních stavů. Naprostá nezbytnost, musí porodní asistentka umět resuscitovat novorozence, nemůže spoléhat, že prostě přijde někdo jiný tohle za ní udělat. Předepisování léků, tak tady porodní asistentky jakoby mohou sami podávat některé léky, máme takový seznam různých léků, které můžeme dávat. A mimo jiné teda samozřejmě při těch urgentních stavech uterotonika nebo nitrožilní tekutiny. A samozřejmě musíme umět kanilovat, musíme umět zašít porodní poranění a průběžně hodnotit riziko, pokud by se vyskytly nějaké rizikové faktory, tak to umět zhodnotit a umět tu péči eskalovat, pokud je to potřeba. A tady zase v součinnosti s tou ženou, pokud ona prostě s tím souhlasí, pokud ta eskalace znamená, že je doporučeno jí převést někam jinam do porodnice na porodní sál, tak aby ta žena s tím byla srozuměná a aby souhlasila s tím plánem péče. Něco chceš dodat, Bára? Já bych jenom dodala, že zase všechny tady tyhle ty dovednosti jsou důležité pro všechny porodní asistentky, protože i na tom porodním sále pro ty rizikovější ženy v podstatě porodní asistentka je hlavní poskytovatel péče a sama vyhodnocuje i to KTG, sama podává léky, sama prostě řeší situace, zašívá porodní poranění a všechny tyhle ty věci. Lékaře zavolá ve chvíli, kdy cítí, že situace vyeskalovala dál, než její kompetence sahají. V situaci, kdy ten lékař už je potom potřeba. A pak to může vypadat tak, že ten lékař přijde, zhodnotí situaci a jenom doporučí, jaký by byl hodný další postup.
přičemž porodní asistentka ten postup implementuje. Ten lékař v tom pokoji zůstává a de facto poskytuje péči, pokud dojde k situaci, jakože je potřeba třeba klešťový porod nebo císařský řez a podobně. Jinak všechno je v podstatě v kompetenci porodní asistentky. A to je asi všechno. Dobře. Děkuju, to bylo velice inspirativní a já vám musím vysvětlit, proč jsme zařadili část této prezentace. Je to proto, že ještě včera večer jsme bohužel byli v přesvědčení, že paní Vicky Wilkins, která právě dodala tu prezentaci, tak nebude moct se zúčastnit a teprve během dnešního dne se nám dostalo té cti, že přišly kolegyně z Británie, paní Pazdera a paní Hanachová, a proto jsme je nechali takto vstoupit. Ale my tady máme ještě další přednášející z Německa, také dvě ženy. Tanku, než k tomu přejdeme, já bych si jenom dovolila připomenout pro všechny, že celou tu prezentaci paní Vicky Wilkins, včetně jejího komentáře originálního, mají k dispozici na tom našem YouTube kanálu, trvale k dispozici, která tam zůstane a je opatřena českými titulky, takže celou tu prezentaci si můžete kdykoliv pustit a zopakovat. Děkuji. Tak, skvělé. A zrovna tak máme prezentaci celou už paní Miriam. Paní Miriam je z Německa, z porodního domu v Drážďanech. Za chvilinku jí předám slovo a budeme mít k dispozici prezentaci z Vincenz Paloty nemocnice. Dneska tu máme zástupkyni paní Ksenii Gross, ale ta prezentace bude k dispozici až příští týden. Nicméně, protože paní Ksenie je tu už s náma dneska, tak jistě nám taky něco řekne. Poprosím nejprve paní Miriam, poté, co měla možnost seznámit se s tím, jak to chodí v centru porodní asistence v Británii, jestli by mohla říct něco o porodním domě, kde pracuje. Prezentaci máme, ale v čem se třeba liší výrazně péče ve vašem porodním domě? Pardon, já si dovolím vstoupit a připomenout pro ty, kdo se připojili později, že pokud chceme slyšet paní Miriam, tak si můžeme pustit tlumočení na kanále tlumočnickém. Je k dispozici tlumočnice. Podívejte se, vpravo dole máte ikonku Interpretation, je tam taková zeměkoule. A když to rozkliknete, tak si pustíte kanál English, zaškrtněte si English a doporučuji ještě zvolit volbu Mute Original Audio, abyste neslyšeli ten původní anglický zvuk, který by vás porušil. Do you want me to start to answer the question or first the presentation from Miriam? Já myslím, že nejprve prosím prezentaci paní Miriam. Ale ne prezentaci, my nebudeme ukazovat prezentaci. Já bych poprosila paní Miriam, jestli by byla tak moc hodná a řekla, jak moc liší postupy v jejich porodním domě od toho, co jsme teď slyšeli. Vaše prezentace je na YouTube a my jsme pouštěli tu předešlou jenom proto, že paní Vicky se neměla účastnit a ještě včera jsme nevěděli, zda někdo jiný to řekne. Prosím. I'm a midwife in Dresden, Germany. I work, or I'm part in a, I don't know if it's called a midwifery-led center. It's a birthing house or a birthing center, which is independent from the hospitals. We are a community of 8 midwives, and we are, let's say, self-employed. We have this birthing house, and the idea is that the women come there in the very beginning of the pregnancy, and we guide, or they go through the pregnancy and through the birth and the postnatal phase. And the idea is that one or two midwives from our community go with them together through the whole way.
We have no contract or anything with a hospital. Mm-hmm. So if the if the women or the families come for to give birth, and during labor we see that we have to, well, it needs a interference or something like that, then we have to go to the hospital. And usually, because we have this one-to-one attendance, I would say that it's really our big advantage that only one midwife is with one woman during birth. We are capable of seeing if anything's not all right or something like that. We can go to hospital early enough, and then they can do whatever is needed, epidural or other. Yeah, that's how we are organized. Mm-hmm. What else? Myslím si, že je to v pořádku. Vlastně jsme potřebovali vědět, jak to funguje tam, kde vy pracujete. Jo? A dotazy ještě přijdou, to jsem přesvědčená, že ano. Mm-hmm. Yeah. A ještě máme, a to it's znamená... The, and the difference maybe to see how it is in England, that we are not, if we don't have a contract or anything with the hospitals, but we work together with the hospitals, but it's like an own unit. It's how it's organized in Germany in general, I think. Prostě samostatný porodní dům. Dobře, ale máme tady druhou kolegyni z Německa, paní Ksenii. A paní Ksenie pracuje ve velké porodnici, je to tak? A můžete nám říct něco o vašem pracovišti? Yes, of course. Hello, good evening together. My name is Xenia Kurz and I work in Germany in Wilsberg. It's like a big hospital and we have over 2,200 deliveries in a year. And maybe for the beginning to understand how the German system works, in Germany, every woman has a right to have a midwife, although not every woman finds one because we don't have enough midwives. In some areas we have a lot and some we don't have enough. We have like normal hospitals where the woman can choose to give birth. We do have the birth houses that Miriam just told you about. We do also as midwives do like house birthing. This is also a right for a woman. She can choose to give birth at home. This is legal. In some countries, it's illegal. And then also we have a difference between midwives that are employed in a hospital. And then we have, like Miriam told you, midwives that work as like self-employed. So we have, for example, in my hospital where I work, it's a normal hospital, but we are self-employed. So we are a group of 21 midwives. And we have a contract with our hospital and we don't get paid from the hospital. We get paid from the health insurance of the women. So it makes a better, like salary for us. And also we can plan the way we work. So in our hospital, one midwife is allowed to take care of two women giving birth, not more. This is like the dream that we had, so we changed this system. And our hospital is a little bit also special and well known in Germany. We do a lot of twin delivery. We do the breech baby that comes first with the butt. I don't know the right English name for that. And then we have also a lot of babies that come in water. And the most important thing in our hospital is that the woman can choose the way she wants to give birth. It's not like in other countries or other hospitals, also in Germany, that you have to lay in the bed and push like for 2 hours. So the woman can move differently. She can choose the way she wants to give birth. Not the midwives take the baby and gives it to the mother. We think it's very important that the woman can take her own baby. It's a very special moment with the father.
or the person who is with this woman. So these are all our most important goals, that we try to give self-confidence and very self, how do you say, like selbstbestimmt, I don't know the English name for it. So the woman can choose whatever intervention she wants, and yeah, that's the way we work in our hospital. Děkuju. Takže víme o další nemocnici, dalším odděleném nebo jinak fungujícím zařízení. A my tady máme ještě české panelisty. A já bych možná... Poprosím jenom, abyste si vypnuli tlumočení tlačítkem off, abyste zase lépe slyšeli tu českou zvukovou stopu. Mm-hmm. A já to vezmu možná podle abecedy, takže paní doktorka Čeledová z Rakovníka, jestli by byla tak hodná a řekla nám něco k tomu našemu tématu z rakovnické porodnice. Vy jste přece jenom zvláštní porodnice v rámci těch českých, nenazýváte se Centrem porodní asistence, ale pražské ženy k vám jezdí velmi rády k porodu. Dobrý večer. Tak jak jste už řekla, jsem lékařka v rakovnické porodnici. Především bych chtěla poděkovat za možnost účastnit se téhleté konference. A taky děkuji zahraničním kolegyním za rozšíření obzoru a velmi zajímavé informace. Rakovnická porodnice má okolo tisícovky porodů. A řekla bych, že od ostatních českých porodnic se lišíme vlastně v tom velmi empatickém přístupu k ženám, kdy vlastně dáváme rodičkám větší možnost volby, než je obvykle. To je vlastně i důvod, proč nás vyhledávají především pražské rodičky, které tuto možnost nenalezly ve velkých pražských porodnicích. V rámci rakovnické porodnice se může rodit jednak na porodním sále, ale potom součástí rakovnické porodnice je i porodní pokoj, který je zařízený velmi domácky. Je tam veliká manželská postel s porodními pomůckami, které rodičky můžou kdykoliv využívat. V rakovnické porodnici taky není výjimkou porod koncem pánevním, spontánní porody dvojčat nebo porody do vody. Samozřejmě jsou tam předpoklady, které se musí naplnit. Měla by to být samozřejmě nízkoriziková rodička. V takových případech mohou porod vést porodní asistentky. Lékař je tam přítomen pouze pasivně na druhou dobu porodní. Pokud vše probíhá bez problému, je porod celá v kompetenci porodních asistentek. Děkuju. A ještě máme jednu panelistku, paní Milušku Kameníkovou z Brna, která tady zastupuje ale Centrum porodní asistence, čili něco jako Midwifery-led unit. A jak to tedy funguje v Brně v Centru porodní asistence? Je to jiné než v nemocnici v Rakovníku, která není Centrem porodní asistence? Máte něco navíc? Nebo na míň? Dobrý den, já vás všechny zdravím. Slyšíte mě? Slyšíte mě. Zdravím z Brna. Jsme dalece od toho, co říkala Miriam. Tam bychom se třeba časem někdy chtěli v budoucnu, jestli se vám vůbec povede, nějak se k tomu nějak přiblížit a dostat. Zdravím Barboru a zdravím Lenku, které vlastně vyšly od nás z Brna. Hrozně ráda jsem je viděla. A chtěla bych jenom představit, jak to u nás chodí. V České republice je kolem 90 porodnic, z toho je 12 perinatologických center a já zastupuji vlastně jedno perinatologické centrum v Brně, kde máme přes 6 000 porodů za rok. A my jsme došli k tomu, že vlastně umíme dobře tu patologii, ale začala se nám vytrácet z naší práce ta fyziologie. My už jsme zjistili, že už ne, že to úplně neumíme, ale že nám to uniká. A kolikrát, když přišla žena s nízkým rizikem porodu, tak zbytečnými zásahy jsme ten porod i zkazili. Takže jsme si řekli, že a způsobilo to ne, že my porodní asistentky jsme chtěli vybudovat Centrum porodní asistence, ale nám přálo velké štěstí. A otevřel nám dveře nový přednosta naší gynekologicko-porodnické kliniky a přišel tady s touhle myšlenkou a my jsme úplně šťastně do toho se vrhli a začínáme to Centrum porodní asistence budovat
od ledna. Vlastně tenhle rok se o to nějakým způsobem pokoušíme. A ten důvod byl, že jsme potřebovali tady dát větší akcent na tu fyziologii. Pak jsme potřebovali taky, chtěli jsme potvrdit kompetence porodních asistentek jako osoba, která je samostatně pracuje a je kompetentní v péči o fyziologický porod. A pak jsme začali, no, slyšeli jsme vlastně poptávku žen po individuální péči, protože velká potíž je v tom, že my se navzájem vůbec neznáme. Nemocniční porodní asistentky, kterých na těch našich porodních sálech je přes 60, zhruba 60, a přes 6 tisíc rodiček, které k nám jdou a navzájem tyhle dvě skupiny se neznají. Takže tohle byly právě ty důvody, proč jsme do tady té myšlenky, do toho Centra porodní asistence šli a 9 měsíců teď máme za sebou obrovské množství práce. Mm-hmm. Dobře, děkuju moc krát všem panelistům, snad jsem nikoho nevynechala. A možná, že teď je chvilka prostoru pro otázku z publika. Má někdo nějakou otázku? Rychlou poznámku? A co když? Není tomu tak. Takže já bych to tak trošku shrnula. Myslím, že se shodneme na tom a možná, Karolínko, ty jsi to tam připravovala na slajde. Můžu jenom? Ano, ano. Tady byla otázka v chatu, že, protože my jsme tam zmiňovali nějaká procenta, kolik procent žen rodí na těch porodních centrech a v porodních domech, tak tam padla otázka, že kde teda rodí všechny ty ostatní, tak ty rodí na klasickém porodním sále a pak je ještě nějaké procento domácích porodů a je to asi zhruba 2% na celou Velkou Británii, tak jenom abych to řekla i nahlas, protože jsem to odpověděla přímo do toho chatu. Děkuju a potom teda se nabízí otázka, kolik dětí se rodí v Británii za rok? Nevíte náhodou přibližně? Jako v České republice se rodí asi tak 110 tisíc dětí. Já ale mám pocit, že to je kolem 500 000. 600 tisíc. Já to říkám schválně, protože je to možný. V Německu kolem 900 tisíc. A když si vezmeme, že 2% z 500 000, jaké je to obrovské číslo dětí, jo, to není jedna školní třída, ale to je několik tisíc dětí, které se narodí doma. To je jenom tak na okraj, abychom si představili ta absolutní čísla a nejenom procenta. Čili vezmeme-li 14% matek, že porodí v nějakém centru, tak to už je fakt taky hodně, desítek tisíc. Jo, je to tak, že jo? Já bych k tomu jenom dodala, že ano, to jsou 2% na celou Británii, ale lokálně se to liší. Jsou tu oblasti, kde mají až 10% porodů doma a jsou tu oblasti, kde mají sotva 1% porodů doma. Takže je to taky o tom, kde člověk bydlí a jak v dané oblasti podporují porody doma. No, je pravda, že naše konference není přímo o porodech doma, nicméně s tím souvisí v tom smyslu, že bychom rádi přetáhli některé praktiky, které porodní asistentky u porodů doma používají do porodnic a vlastně pomohli k tomu, aby se v porodnicích vyrobilo takové jako domácí prostředí a aby více žen tam chodilo s tím, že tam je to skvělý, jedu vlastně z domova domů. No, ale já jsem chtěla říct a poprosit Karolku, jestli by... Máme tady ještě další dva dotazy, jestli dovolí. Dobře. Xenia Gross chtěla něco komentovat, takže pokud chcete, pusťte si tlumočení. Poprosím paní Xenii. Yes, thank you. I have a question to the other countries. How does it work? Does the woman have to pay more or the insurance if they decide to go in a midwifery-led unit, or does it make a difference, or can she just choose wherever she wants to go? Mm-hmm. Chcete na to někdo odpovědět, nebo můžu já? Nebo Miluška? Mm-hmm. Ano, Barbora? Tak v Británii, pokud žena... má nárok na státní zdravotnictví, čili péči zdarma,
tak neplatí nic extra. Porodní centrum i porod doma jsou zdarma v rámci Národního zdravotního systému. Nicméně může si také najmout soukromou porodní asistentku, kterou musí zaplatit. Ale to je ta asistentka, jak jim říkají, independent midwife, ne? Která není členkou nebo nezapadá do toho systému Národního zdravotního. To je mimo ten státní zdravotní systém. To často dělají ženy, které třeba nevěří státnímu systému nebo mají špatnou zkušenost se státním systémem, nebo v některých oblastech, kde je problém s domácím porodem, například v rámci státního systému, tak si najmou soukromou porodní asistentku a podobně. Uhum. A u nás, chcete někdo zodpovědět tu otázku, Miluško, jak je to s placením v centru porodní asistence? Porodní dům v České republice neexistuje jako takový samostatný, takže můžeme hovořit jenom o tom porodním centru. Tak já bych jenom k tomu řekla, jak to teda v tom našem porodním centru je. My nejsme zatím nějaké oddělení nebo budova, to je vlastně centrum, budeme stavět novou nemocnici, která bude asi za pár let postavená a tam už bude vlastně jedno to oddělení, bude se týkat toho centra porodní asistence, ale v tuhle chvíli ne. Takže v tuhle chvíli je to tak, když přijde žena k porodu, jakákoliv žena k porodu, tak na ambulanci při příjmu, tedy na porodním sále, vždy lékař rozhodne, zda se jedná o ženu s nízkým rizikem. Pokud je tam nízké riziko, tak přichází do péče porodní asistentky, která se o ní stará, to je vlastně o všechny tady ty fyziologické ženy. A tam, kde je nějaké vyšší riziko, tak je v péči porodní asistentky a lékaře. Tohle všechno je ze zdravotního pojištění. Ta žena si platí jenom individuální péči porodní asistentky, to znamená, pokud ona nechce přijít do služby a tam si vybrat jednu třeba z těch pěti porodních asistentek, které mají zrovna směnu, ale chce už přijít přímo k porodu s porodní asistentkou, s kterou se zná, s kterou se viděla, s kterou probrali svoje představy porodu a tak, tak to znamená, ona jí drží pohotovost, přijde s ní k porodu, tak za tohle se platí. To jsou ceníky Fakultní nemocnice Brno a ta žena za to platí 15 300. Takže platí za tu individuální doprovod, za tu pohotovost k tomu porodu. Neplatí za péči. A péče je stejná. Snažíme se, aby byla samozřejmě dobrá, stejná pro všechny. Možná informace pro účastníky z jiných států. Porodní asistentka v České republice není smluvním partnerem zdravotních pojišťoven. To znamená, že porodní asistentky jako takové nejsou hrazeny ze zdravotního pojištění, a to ani v nemocnicích, pokud není ten případ zajištěn lékařem. Proto taky i v centru porodní asistence stále je tím rozhodujícím odborníkem lékař, protože bez jeho podpisu by zdravotní pojišťovna neproplatila nemocnici danou péči. Říkám to dobře. Ano. A to znamená, že pokud by žena volila soukromou porodní asistentku, tak ji musí vždycky platit a s tím souvisí samozřejmě potom ceny i za porod doma. To taky není hrazeno ze zdravotního pojištění. Ano. A ještě jedna ručička. Jo, stačí takto odpověď? Ještě se hlásí k tomu doktorka Čeledová. Pardon, vy ještě chcete. Já bych jenom k tomuhle ještě doplnila, že teoreticky péče porodních asistentek komunitních může být proplácena v těhotenství a v 6 nedělí, ale je to velmi složitý proces, takže porodním asistentkám se to většinou nevyplatí. Ale je to, lze to, jen je to velmi výjimečné. A péče při porodu se vůbec neproplácí. Ano. A vyjádření zdravotních pojišťoven je takové, že není v současné době vůle s porodními asistentkami uzavírat smlouvu. To je nedávná informace. Dobře. A paní doktorka Čeledová? Já bych ještě měla dotaz na kolegyně z Británie. Mě taky velmi zaujala, navážu na tu otázku v chatu, informace, že pouze 14% rodiček rodí vlastně v těch centrech porodní asistence, které jsou v rámci porodnice. A chtěla bych se zeptat, proč je to číslo takhle relativně nízké,
když vlastně to centrum té porodní asistence působí jako přímo ideálně. Je snad tolik jako vysoce rizikových žen, nebo je to geografické, finanční důvody? Jestli to můžete ozřejmit, prosím. Je to obojí. Podle studie Birthplace Plus má těch žen v těch porodních centrech být tuším 35% nebo tak nějak. Je to zase geograficky, jak v které oblasti, některé oblasti jsou víc rizikové demograficky než jiné oblasti, takže v některých oblastech to může být mnohem menší procento, v některých oblastech to je i víc než 35%. Dalším problémem, zejména v posledních 2 letech, je COVID, který nám snižuje. Omlouvám se, jenom poprosím účastníky, kteří nehovoří, aby si vypnuli mikrofon, protože se nám to nějak technicky nedaří. Děkuji. Takže COVID nám snižuje čísla a celkově, což myslím i Vicky zmiňovala v té originální prezentaci, je to čím dál větší medikalizace porodu nebo těhotenství. Takže jdou ty čísla dolů. No a jo, ještě další důležitá věc, která má dopad na ty čísla, je problém s nedostatkem porodních asistentek. Většina porodnic ve Velké Británii se potýká s nedostatkem zaměstnanců a ve výsledku to vypadá tak, že pokud na službě chybí porodní asistentky třeba na porodním sále, tak se v podstatě vezmou z porodního centra, aby se pokryl porodní sál, nebo aby se prostě pokryly ostatní oblasti. Tím pádem porodní centrum má nedostatek porodních asistentek a nemůže třeba brát ty rodičky k porodu, protože by to nebylo bezpečné. Takže potom i ty nízkorizikové ženy musí jít na porodní sál, ačkoliv by tam správně být neměly. Jo, rozumím. Moc krát děkuju za odpověď. A ještě máme paní Holubářovou dotaz. Já bych se chtěla zeptat na takovou věc. Vím, že ta vize těch center porodních asistentek tady u nás v České republice je asi podobná jako ta zahraniční, aby porodní asistentky pracovaly v porodních centrech samostatně. A pro mě jako ženu působí velmi rušivě to, že vlastně lékař má stanovovat, zda jsem fyziologická rodička nebo ne, a myslím si, že to není asi jenom můj problém. A chtěla bych se zeptat, jestli vlastně porodní asistentka, když to bude přání té ženy, tak se o mě může starat po celou tu dobu porodu, protože z hlediska práva to tak vlastně jako může být. A pořád mi to přijde jako ten velký blok těch žen, které by rády šly rodit do porodního centra porodních asistentek, ale vůbec nechtějí být v kontaktu s lékaři. A třeba přijde mi dobrý pokrok, jako ta pasivní přítomnost toho lékaře, ale jako máte nějakou vizi, že byste se chtěli přiblížit tomu, aby v těch porodních centrech byly jenom porodní asistentky, protože sama porodní asistentka jsem a vím, že to pro ty ženy je velký problém a nechají si rádi pomoct, když je potřeba, ale když potřeba není, tak jsou právě radši v rukou porodní asistentky, která je odborník na fyziologii. Já bych si dovolila na tohle odpovědět a já jsem to zmínila při tom svém minulém vstupu. Řeknu to úplně jednoduše, jsou v tom peníze. Peníze pro nemocnice, protože věřte tomu nebo nevěřte, skutečně porodnice nedostane proplacenou péči porodní asistentky. Takže myslet si, že jsou u nás porodní asistentky hrazené ze zdravotního pojištění, je velký omyl. Jakmile nebude podpis lékaře pod chorobopisem, porodopisem, pod čímkoliv, tak prostě pojišťovna to nezaplatí. A teď se vžijte do kůže toho lékaře, jestliže on má být někde v pokoji a nevidět, co se děje a nevidět, jak to s tou paní vypadá a pak se pod to má podepsat a znáte vztahy ve zdravotnictví a různě ve společnosti, náhodou něco nebude úplně tip-top sedět a buď jeho kolegové nebo ti rodiče nebo někdo ho zažalují a kdo byl jednou v kontaktu se soudem v roli obžalovaného, tak už to nikdy nebude chtít projít. A opravdu bych se divila, že by nějaký lékař jen tak bianko podepsal
něco, co by prostě potom mohlo být použito proti němu. Takže si myslím, že tohle je hlavní důvod, proč jakoby jsou ti lékaři stále ve hře. Myslím si, že mnohým by se ulevilo, kdyby nemuseli v těch centrech porodní asistence, ale k tomu se určitě vyjádří paní doktorka. Jo, vlastně ta přítomnost může být teda pouze pasivní. A i vlastně co všechno musí obnášet to vstupní vyšetření, protože zase vím, že je to prostě tím, že nám hodně nepříjemný a radši by jednali jenom s tou porodní asistentkou a třeba neduplikovali se ty stejné otázky, že jak to je u toho příjmu v porodnici. Jinak vám moc fandím, já nejsem jako proti porodním centru, já jsem za to strašně ráda, hrozně ráda jsem i za tady tu konferenci, takže se opravdu chci zvedl takhle z toho praktického hlediska a kvůli nějaké té vizi. Chcete někdo reagovat ještě odpovědí? Jo, paní doktorka. Tak já moc krát děkuju za tenhle ten dotaz. Mně teda nezbývá, než souhlasit s paní Štromerovou. Je to skutečně tak, že my jsme opravdu vázaní zdravotníma pojišťovnama stran financí především. Jo, my vlastně kódujeme DRG, kódujeme veškeré výkony, které děláme pojišťovnám a tam se ty výkony skutečně jmenují vyšetření provedené porodníkem lomeno gynekologem. Jo, bohužel nejsou prostě smlouvy mezi jakoby porodníma výkonama, který provádí porodní asistentka a smlouva porodní asistentka jakoby pojišťovna. Takže to je ten důvod, proč třeba vstupní vyšetření musí provádět lékař. Samozřejmě může ho provést porodní asistentka, ale vždycky je pod to podepsaný ten lékař a málo který lékař si vezme na triko to, že by se podepsal pod něco, co sám neprovedl a jenom jakoby slepě věřil porodní asistence, ač by o ní měl to nejlepší mínění. Stejně tak, když by se potom něco dostalo před soud, tak se nepočítá, jak to myslel, jaký měl úmysl, ač by to byl jako ten nejlepší úmysl, co by měl, ale vždycky je ve hře jenom ta dokumentace. Co není zapsaný, orazítkovaný, to jakoby neexistovalo a to se hraje potom už opravdu 100 miliony a poškozenou pověst a budoucí profesní život a to si nikdo v dnešní době opravdu neriskne. Gynekologie porodnictví je jeden z nejžalovanějších oborů, bohužel. Miluška? Neslyšíme? Miluško, mikrofon. Už, jo? Já jsem k tomu jenom chtěla říct, že když my jsme teďka vlastně začínali s tím centrem porodní asistence, tak na začátku fakt stálo to, že vůbec nebude vyšetřovat lékař. Že to vlastně, když přijde žena s nízkým rizikem, tak hned bude v péči porodní asistentky. Protože my jsme začali dělat už i prenatální ambulance, kam nám vlastně ženy chodí od 37. týdne a taky ženy vlastně s tím nízkým rizikem. Takže že by plynule pak přešly tady tyhle ženy do centra porodní asistence. A úplně chápu paní Holubářovou, protože fakt takové ženy jsou, které při tom příjmu by nechtěly ani vyšetření lékaře a kontakt s lékařem. My jsme zatím, protože jsme nechtěli ty věci nějakým způsobem uspěchat nebo pokazit, protože fakt začínáme s tím centrem teprve krátce, tak jsme si řekli, že dočasně zatím to uděláme tak, že při tom příjmu bude takovéto síto toho lékaře, že ten opravdu tam musí být podepsaný, že tam se uvidí s tou ženou třeba poprvé a naposledy, pak už se s ní vůbec neuvidí, ale jde se i domluvit, že opravdu ta porodní asistentka vyšetří a ten doktor se pod to třeba opravdu jenom podepíše, ale to, co jste říkali, jak Zuzka, tak paní doktorka Čeledová, tak to razítko tam být musí. Tak jo. Máme tuhle kapitolu uzavřenou? Dobře. Já poprosím paní Holubářovou, aby ručičku dala dolů, jestli nechce hovořit. Tak jo. Můžeme se tady posunout dál kousek? A jestli můžu poprosit otázky, které tam budou a ty body, v kterých se pravděpodobně shodneme, jenom abyste je viděli, tak Karolka nám to předestře. Ano. Myslím, že to všichni můžete číst na svých obrazovkách. A jsou to body, ve kterých se, myslím, všichni shodneme.
víceméně zdravá žena prožívá víceméně zdravé těhotenství, tak by měla možnost porodit bez jakýchkoliv zásahů do běhu porodu. A teda s tou porodní asistentkou. Víceméně zdravá žena během těhotenství potřebuje hlavně oporu psychickou, hlavně tedy tu, aby jí někdo pomohl dozrát v matku, aby přijala roli matky, že pokud se tak nestane, tak i porod je pro ní velice těžký. Víc vnímá bolest a tak dále. Zdravá žena potřebuje kontrolu občas, aspoň jednou za 4 až 6 týdnů, zda se všechno děje v pořádku, zda například se neobjevuje nějaká těhotenská choroba a podobně. Tak je třeba to kontrolovat, případně zasáhnout patřičně. Během porodu potřebuje zdravá žena odborníka, který sleduje průběh porodu, nemusí zasahovat, sledovat je něco jiného než zasahovat. Poskytuje té ženě radu, podporu a zasáhne patřičným způsobem až tehdy, když je to nezbytně nutné. A pro každého může být ten patřičný způsob samozřejmě jiný. Porod probíhá lépe, když se žena nebojí, a to si myslím, že je velký kámen úrazu u nás v České republice, protože ženy jsou strašeny od samého začátku pořád něčím. Nejdříve, že potratí, potom, že předčasně porodí, potom, že když nepůjdou na ultrazvuk, bude tam nějaká vývojová vada, aniž by se bralo dobře v úvahu, že vlastně ultrazvuk ji stejně nevyléčí. To znamená, chcete to dítě zrušit nebo nechcete to zrušit. Pořád se udržujou v nějakém napětí, a to je velmi nepříjemné. To by se nemělo dít. Čili otázky z tohoto vyplývající, a nebo ještě bych se měla zeptat, jestli snad náhodou někdo není proti, že by s těmito body nesouhlasil, měl by jiný názor. Vidíš, Karolko, že by se někdo hlásil? Dobře, takže vyplývají mi z toho otázky, jakým způsobem podporuje zdravotnický systém v tom, kterém státě, máme tady 3, respektive 4 státy, máme tady ještě účastnici z Lotyšska, takže i tam směřuje ta otázka, jakým způsobem podporují ty státy, poskytují psychofyzickou pomoc, tak aby se zvýšilo bezpečí žen, a zároveň, aby všichni, kdo se toho porodu účastní, tedy zdravotníci i ty ženy, byli v co nejmenším stresu. Jak podporujou, anebo kde jsou rezervy, kde by se to mohlo zvýšit? Máme někoho, kdo by se chtěl vyjádřit? Já bych se vyjádřila klidně. Ano, ano. Ve Velké Británii bych řekla, že jako je tady určitě snaha podporovat zdravý a normální porod, ale je tady k tomu mnoho překážek. Takže strašně záleží na tom, kde se té ženě podaří porodit, jestli v té dané nemocnici je nějaké to porodní centrum, nebo jestli je tam dobrý tým pro domácí porody, aby mohla rodit doma. Protože někdy ta porodní centra, jak Bára zmiňovala, tak se zavírají, aby se prostě ten personál přesunul na jiná místa v té nemocnici. Takže pokud se jí povede porodit v nějakém tom porodním domě, porodním centru nebo doma, tak zpravidla tam dostane podporu pro zdravý normální porod. Ale pokud se odstne na klasickém porodním sále, tak tam bohužel je to mnohem problematičtější. A je to samozřejmě, jsou různá místa, někde je to lepší, někde je to horší, ale někde prostě ta medikalizace je úplně přehnaná a to tady ty snahy jak si podráží. Ale na druhou stranu zase je tady spousta různých doporučených postupů, o které se tady dá opřít ve smyslu, jako snažit se podporovat to normální a to zdravé. Děkuju. A teď nevím, v jakém pořadí se hlásili, ale... Paní Kameníková byla první. Jo. Tak já bych jenom chtěla se zmínit o té psychofyzické pomoci, tak je to vlastně tou doprovázející osobou nebo těmi doprovázejícími osobami, které si ta žena může vybrat a do těch nemocnic vzít. Pak práce vlastně s tou představou a s těmi porodními plány, to je taky důležité, si myslím, tady v tomhle tématu. A potom záleží velice na té filozofii té nemocnice. Jak ona vlastně, a je to na těch lidech a o lidech, jak přistupuje se k fyziologickým porodům. A v čem vidím rezervy, tak ty rezervy obrovské jsou v tom, že my vlastně nemáme vůbec tu kontinuální péči.
to tady prostě to neexistuje. Škoda, škoda. Něco s tím musíme udělat. A máme další zvednuté ručičky. Paní Barbara. No já jsem jenom chtěla dodat k tomu, co už říkala Lenka, to, že oficiálně se tady vlastně fyziologický porod a ta psychofyziologická pohoda ženy podporuje. Máme národní postupy nebo doporučení, jak se starat o ženy a podobně. Nicméně realita může být jiná. A to záleží, jak Lenka říkala, na, i na tom, kolik zaměstnanců je zrovna přítomno nebo nepřítomno. Bohužel, jak už jsem před chvílí zmiňovala, COVID nám hodně zkomplikoval situaci v tomto ohledu, protože v určitých obdobích lockdownu, kdy sanitky byly přetížené, tak jak porody doma, tak ty samostatně stojící porodní centra byly zavřené, protože prostě bylo riziko, že nebude sanitka, která by převezla ženu. Taky kvůli covidu poklesly počty zaměstnanců, kteří jsou zdraví a schopní pracovat. Spousta zaměstnanců se muselo dlouhodobě izolovat a podobně, takže tyhle ty věci mají vliv. No a potom ty doporučení, ty guidelines taky mají velký vliv, protože na jednu stranu mají zajišťovat bezpečí žen, ale na druhou stranu hodně medikalizují všechny ženy a hází všechny ženy do jednoho pytle, jak se říká. A v tom obrovském množství těch žen a jak říkala Miluška Kameníková, taky to je tak, že prostě máme spoustu porodních asistentek a spoustu žen a navzájem se neznáme, takže je to strašně anonymní a není tam prostě prostor na individualizaci. Takže to potom může mít taky velký dopad. Děkuju. Dále je na řadě paní Ksenia. Poprosím, zapněte si tlumočení. Okay, now I wanted to say I think in general Germany has a very good health system, and I think also the women in Germany can really choose if they want where they want to give birth and how. In most of the regions we're living in, they can go for checkups to the doctors, to midwives. They can go in a very I would say safe place to give birth, and also afterwards they have the it's like covered, so the midwife comes to you at home and checks for the baby and for yourself. So all in theory and in general, we have a very good system, and a lot is happening right now. But as for me, I think the biggest problem is the politics in our country. We don't have enough of women in the politics, not enough of midwives, of mothers, of young people. We still have the same, I would say, old doctors maybe, or people who sit on the top and who decides everything. They don't work in a hospital, they don't know the changes. And what we need is young people, young women, to go in our like midwifery politics and do more so that our voices can be heard also. And right now in Germany, there is starting like a small change, slowly, step by step. But a lot of women also understand how important it is to give birth in a very safe place, and also to choose the way they want to give birth. And for that, we need more midwives. And I think maybe I hope in 10 or 20 years, the situation is a little bit better. Děkuju. Paní doktorka Čeledová. Já bych tomuhle jenom chtěla říct, že v České republice nějaká aktivní státem organizovaná péče mi přijde, že prakticky neexistuje, ale jako velký pozitivní krok kupředu vidím to, že spousta porodnic se vlastně už snaží tu péči předělávat do toho smyslu, že lékař a porodní asistentka jsou se vzájemně doplňují, nejsou prostě jenom jako asistentky a lékaři, jako dvě pozice oddělené, ale snaží se co nejlépe spolupracovat, protože lékaři mají lépe zvládnutý ty patologie, porodní asistentky nás v mnohem jako obohacují a vlastně nám pomáhají. A vlastně tenhle ten přístup, kdy jsou vlastně tyhle ty dvě pozice partnery,
tak myslím, že má velmi pozitivní vliv na tu rodičku i celkově potom na tu atmosféru v porodnici, kdy ta rodička vlastně se nestaví do opozice vůči těm lékařům, ale může jim vlastně věřit a snažíme se najít nějaký jako společný dialog a nějakou individuální cestu pro každou tu klientku. Skvělý, skvělý, děkuju. Dobře, takže no vidíte to. Pořád se nám blízká na dobré časy, tak to je hezké. Tak můžeme přejít k další otázce? Tak, ta je taková dlouhá. Kontinuální péče porodních asistentek. Jedna porodní asistentka se stará o ženu od těhotenství, od chvíle, kdy ji ta žena osloví, přes celé tedy těhotenství, přes porod a ještě jí pomáhá po porodu. A ta žena ji zná a navážou spolu dobrý vztah. Jestli ta paní rodí doma nebo v porodním domě, tak tam asi není problém, tam to takhle chodí. Ale jak v nemocnicích? Jak, nebo co by možná ze zahraničí zaznělo jako doporučení, jak to udělat, aby byla péče kontinuální? A je možné, aby tam žena měla kontinuální péči? A co by bylo potřeba změnit nebo zařídit, aby to šlo v Anglii a v Lotyšsku a v Česku a všude? Tak, to je další otázka a už máme hnedka prvního diskutujícího, prosím, paní Hanachová. No tak já bych jenom řekla, že v Anglii se taky snažíme o kontinuální péči. Je to dost náročné, hlavně ve velkých porodnicích, jako jsou v podstatě všechny v Londýně. V menších místech to je jednodušší. Ve větších místech je to trošku problém, protože těch žen je opravdu strašně moc a není na to dost kapacity. Takže momentálně to vypadá tak, že žena většinou má kontinuální péči během těhotenství, kdy chodí do poradny k porodní asistence a většinou ty komunitní porodní asistentky jakoby každá má svoji určitou poradnu v určitém místě, takže kontinuálně vidí ty stejné ženy, pokud zrovna není nemocná nebo na dovolené, pak je zastoupena jinou porodní asistentkou. Nicméně, pokud ta žena se rozhodne rodit v nemocnici, tak ta kontinuita tam zajištěná většinou není. Prostě v porodnici se o ní stará porodní asistentka, která je zrovna ve službě. V některých místech jsou určité týmy, třeba týmy pro péči o ženy, které chtějí porodit vaginálně po císařském řezu, nebo týmy, které se starají o ženy, které mají určité, řekněme třeba mentální problémy. V tomto případě někdy ta porodní asistentka je jakože na telefonu a přijde do porodnice s tou ženou, ale je to velmi, velmi zřídkavé. Většinou prostě ta kontinuita končí porodem, kdy prostě je to jakoby přerušené. A potom po porodu zase záleží, kam ta žena odchází. Pokud odchází do svého místa bydliště, je možné, že se o ní po porodu stará stejná porodní asistentka, kterou vydala v těhotenství. Pokud ovšem odchází do jiné lokality, tak jsou to zase jiné porodní asistentky v té dané lokalitě. Takže asi tak. Uh-huh. Ještě no a co by bylo potřeba změnit? Potřeba by bylo změnit to, že aby bylo víc porodních asistentek, uh-huh, aby se to dalo všechno uskutečnit. Tak jak to uděláme, co? Abychom měli víc porodních asistentek. To je problém, myslím, v Německu, v Česku, v Británii, v Lotyšsku možná taky. No, tak ještě, to je víc. Ještě jestli můžu, ještě jsem zapomněla dodat k těm, tam bylo něco o těch pokojích. Ano, rodinné porodní pokoje, jo. V porodnici. No, v porodnicích to funguje tak, že za normální situace žena může mít až dva porodní partnery, kteří jsou s ní u porodu a mohou s ní být celou dobu, co je v porodnici. Za situace covidové je to omezené. Většina porodnic umožňuje jednoho porodního partnera, některé dva. Nicméně ten partner či partneři mohou u toho porodu být pouze po dobu trvání porodu. Jakmile se dítě narodí
a žena je převezena na poporodní oddělení, tak ten partner může přijít jenom v rámci návštěvních hodin, které jsou momentálně omezené kvůli covidu. Na porodních centrech je to trošku liberálnější, protože na porodním centru ta žena vlastně je ve stejném pokoji od příjmu až po propuštění, takže tam ten partner může zůstat celou dobu, může odejít a zase přijít. Nicméně zase je to většinou omezeno na pouze jednoho, maximálně dva partnery. Mm-hmm. Tak to je určitě úžasný s rodinnými porodními pokoji. A může porodní asistentka, která je komunitní, přijít doprovodit tu ženu do porodnice, tam vést porod a zase z ní odejít? Existuje něco takového kdysi, ale to už je hodně let, když jsem byla v Mezinárodní konfederaci porodních asistentek, tak tenkrát kolegyně z Británie říkali, že to možné je. Že mají smlouvu komunitní s nemocnicema. No, ty komunitní porodní asistentky jsou zaměstnané tou nemocnicí. To je prostě jedna jakoby skupina, oni jsou zaměstnané tou nemocnicí, akorát prostě jak některé pracují na porodním sále, některé na šesti neděli, tak některé pracují v komunitě. Takže to jako je jedno. Čistě teoreticky to možné je, nicméně pokud to ta komunitní porodní asistentka udělá, tak tam je trošku problém v tom, že ona má svoji práci. Ona prostě ten další den může mít kliniku, může mít poporodní návštěvy nebo něco jiného. Takže pokud ona by šla s nějakou ženou k porodu, tak tam potom je potřeba zajistit, kdo udělá to její práci další den. Jo, to je ten problém. Dobře. Že to není takhle jako, ano, dřív tady byly, říkalo se tomu domino systémy, kdy se to takhle jakoby dělalo, že ta porodní asistentka měla prostě svoji skupinu žen a mohla s nimi přijít i k porodu. Nicméně právě z toho důvodu, že ubývá porodních asistentek a zvyšují se počty žen, tak se od domino systému upustilo. A v současnosti, tak jak je systém nastaven momentálně, tak toto není moc možné. V některých, například v naší porodnici, některé komunitní porodní asistentky v rámci svých jakby hodin týdně, které mají odpracovat, mají jeden den na porodním centru. Uh-huh. Že prostě jeden den nejsou v komunitě a jsou na porodním centru. Takže pokud nějaká jejich žena zrovna rodí v ten den, tak můžou zajistit tu kontinuitu. Ale to je taková jakoby sázka do loterie. No. Dobře. No děkuji moc krát. Paní doktorka? Já bych chtěla říct, že za Českou republiku žádná jakoby kontinuální péče centrálně zajišťovaná není. Teď budu mluvit jenom za naši rakovnickou porodnici. Naše porodnice vlastně spolupracuje s komunitními porodními asistentkami. Máme několik komunitních porodních asistentek, které mají smlouvu s naší porodnicí a tím pádem tam ta kontinuita péče zajištěná je, že vlastně rodičky nebo budoucí rodičky se vyberou porodní asistentku, která na ně dohlíží v průběhu celého těhotenství, potom s nimi odvede porod a následně praktikují spolu i poporodní péči. Co je ale nutnou podmínkou, je, aby tam byla ta smlouva s nemocnicí a ta porodní asistentka měla alespoň poloviční úvazek v té nemocnici. Je to z toho důvodu, že vlastně, aby byla schopná a znala provoz té konkrétní nemocnice, věděla, kde jsou prostě které věci, co je kde uložené, a potom jakoby nezatěžovala ty ostatní porodní kmenové asistentky tím, že se jich bude pořád do kolečka ptát na to, co je kde umístěné, jak má naložit s administrativou a podobně. Takže pokud bude schopná jakoby fungovat v tom nemocničním provozu, tak potom můžeme s ní uzavřít smlouvu. Uh-huh. Což je asi náročné a limituje to porodní asistentky, protože dojíždět zdaleka na poloviční úvazek a mít svoji praxi, to je teda úkol hektický. Dobře, ale no, že je to zatím jediná šance. No. Ano, děkuju. A ještě pardon, paní Kameníková, abychom ji nepřeskočili. Já jsem to brala ze zhora, pardon. Aha. Já jsem k tomu jenom chtěla říct, že porodních asistentek máme taky málo, nemocničních je taky málo. To nechci říct, že je to úplně druh na vyhynutí, ale opravdu už je nás málo. A proto my jsme
vlastně dali nabídku těm komunitním porodním asistentkám, aby s námi s Centrem porodní asistence spolupracovali. Nechceme půl úvazku, to je opravdu pro ně úplně zabijácké. To znamená, třeba jenom by se jednalo o jednu nebo dvě služby za měsíc, a aby si pak mohli chodit vlastně se svými ženami k porodu. Ale předtím ten požadavek je aspoň na 3 měsíce, aby přišli a naučili se právě ten provoz toho pracoviště. Jak říkala paní doktorka, kde co je, jak dokumentace. Takže tohle je naše podmínka. Ty 3 měsíce, aby prostě se do toho nějak dostali a potom teda 1-2 služby za měsíc. Ale naše náruč je otevřená, ale zatím se mě nepřihlásil nikdo. A hrozně rádi bychom s někým takhle spolupracovali, protože bychom tady pár těch případech aspoň mohli tu kontinuální péči některým maminkám umožnit. Mm-hmm. Děkuju. A další? Ještě paní Pazdra. Já jsem jenom chtěla doplnit, že tady v Británii vlastně už, myslím, že je to 10 let, co se rozběhl projekt Better Births. A vlastně ten jakoby jednoznačně doporučuje tu kontinuitu péče, protože ta výrazně zlepšuje perinatální výsledky. Takže jakoby celonárodně je tady snaha zavádět právě ty týmy, které budou jako dávat tu péči kontinuální. Ale jak říkala Bára, právě problematika největší je samozřejmě ten počet porodních asistentek. Ale všechny ty nemocnice se jakoby snaží tady ty týmy zakládat, ale je tam strašně moc různých překážek, protože některé porodní asistentky třeba jakoby ten tým je nastavený tak, že oni jsou jako na telefonu pořád 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Takže je snaha hledat prostě různé modely tady té continuity péče, aby to bylo snesitelné pro ty porodní asistentky a zároveň, aby tam byla co nejlepší kontinuita pro tu ženu. Ale jak si v té současné situaci, kdy prostě těch porodních asistentek je málo, tak je strašně těžké to zavádět. I proto, protože ty porodní asistentky, které v současné době pracují v těch nemocnicích a dělají tu péči za porodu, tak prostě jsou zvyklé chodit na služby a ty jakoby nechtějí úplně měnit jako svůj způsob práce, že by najednou šli do komunity a dělali celou tu péči, takže prostě postupně se musí rekrutovat ty nové, které by takový typ péči chtěli poskytovat. A má to prostě strašně moc překážek, ale je tady jako velká snaha prostě tento typ péče zavádět a každá nemocnice se snaží aspoň jeden malý takový tým mít, ale prostě typicky se stane to, že ten tým je třeba, jsou to třeba 4 porodní asistentky a prostě počase některá onemocní, takže všechny prostě ten caseload, jakoby všechny ty případy spadnou na ty 3 ostatní a ty potom se vyčerpají, jedna další odejde a zase musí se znova rekrutovat další a prostě jakoby ten tým se rozpadne a tohle se tady stává opakovaně, to už jako jsem viděla na více místech, jako je to docela zásadní změna stylu práce, takže prostě je to ještě dlouhá cesta, ale určitě jako je to potřeba změnit. A chtěla jsem jenom říct k České republice, že vlastně tam jakoby vlastně kontinuita je v tom těhotenství, že s tím jedním gynekologem, ale nejsou tam, vypadly z toho ty porodní asistentky. No, děkuju, to bylo moc zajímavé. A právě ta další otázka se týká toho, zdali porodní asistentky doma a v nemocnici mají nějaké specifické znalosti. Měli by vědět vlastně to samé, že jo? Měli by jako číšník prostře stejně stůl v Grandu hotelu jako v restauraci 3. cenové skupiny, tak porodní asistentky by měly taky být schopné stejně pečovat nebo poskytnout velmi podobnou péči ženě v domácím prostředí a ženě prostě v nemocnici. A když se mluví o tom, že tam jsem četla v chatu souznít s týmem a vzít praktiky, tak ty by měly být v podstatě teoreticky stejné, jak v té nemocnici, tak doma. A přesto každá ta péče je v čem si specifická, odlišná, náročnější než ta druhá, mluvíme-li o domácím prostředí nebo porodní dům, určitě ten se hodně tomu domácímu prostředí blíží, a ta nemocnice.
Jak to vnímáte? Jsou porodní asistentky dost vzdělané ze škol? Mluvíme o rekrutování nových a nových, tak aby mohly prostě z té školy přímo vstoupit do praxe a být plnohodnotnými spolupracovníky. Co nám chybí, aby se to mohlo dít? A možná moje dodatečná taková otázka. Ta naše společnost Porodní dům Učápa v současné době prosazuje zavádění, nebo samozřejmě my to nemůžeme zavést, ale dejme tomu, iniciujeme diskuzi o zavedení rodinných porodních pokojů v porodnici, kam by komunitní porodní asistentka místo, aby zůstala se ženou doma, mohla s tou danou paní přijet. Pro porodnici by to znamenalo, že dostane body a peníze za porod. Pro porodní asistentku by to znamenalo, že nebude muset volat záchranku v případě nutnosti. Pro tu nemocniční porodní asistentku by to nebyla zátěž navíc. Bylo by něco možného takového rozvinout? Bylo by to zajímavé? Jak to vidíte? Čili, abych to znova shrnula, jsou porodní asistentky přicházející ze školy dostatečně vzdělané pro to, aby hned mohly zahájit svou praxi? Tak, aby mohly buď nastoupit do té komunity, nebo nastoupit do nemocnice? A na to navazující otázka, jestli by rodinné porodní pokoje, které by vlastně poskytly to, ten domov z domova, nebo mimo domov, tak jestli by to řešili. První chce odpovídat paní Kameníková. Já k tomu jenom pár věcí, nad čím jsem teďka přemýšlela. Ty porodní asistentky, které pracujeme na porodních sálech, tak máme za zády, jsme zvyklé prostě už pracovat za zády, když se něco bude dít s lékaři. A k domácím porodům z nich půjde naprosté minimum, protože mají strach. Jo, jsou zvyklé pracovat prostě jinak a nemají tu odvahu vůbec. A já jsem se vždycky skláněla před těmi porodními asistentkami, které asistují u domácích porodů. Ale teďka teda k těm studentkám. Ty studentky se učí ve škole tak, jak péči u fyziologického porodu, tak i u těch patologích mají praxi. Je pak velmi důležité, kam nastoupí. Podle mě ještě vůbec není vůbec možné ani bez nějaké praxe v nemocnici, aby šli dělat, třeba doprovázet maminky k domácím porodům. Tam si myslím, že určitě ta praxe aspoň tak 2 roky na tom porodním sále by měla být. A opakovaně se stávalo, že jsem bývala svědkem, že vyšla ze školy studentka, ale už o prázdninách byla u nějakého domácího porodu. Je pravda, že já nevím v nemocnicích o obrovské spoustě krásně dopadnutších po domácích porodech. O těch my nevíme. My se vždycky dozvíme o těch porodech, které nedopadnou. A právě o tom mluvím, že jsem vždycky bývala opakovaně překvapena, nemile, kdy tady vlastně to děvče šlo hned po škole bez praxe k tomu domácímu porodu a zároveň to ještě ke všemu nedopadlo. Tak to jsem nad tím teďka tak jenom přemýšlela. Neodpověděla jsem úplně nad vším, co Zuzko říkala, ale tady toto. Paní Hanachová. No, já jsem chtěla jenom k tomu vzdělávání porodních asistentek, tak v podstatě rámcově to vzdělávání tady je podobné vzdělávání v České republice a pravděpodobně v celé Evropské unii s tím, kolik porodní studentky musí odvést porodů a podobně. Nicméně tady vlastně během toho studia ty studentky musí projít v podstatě všema těma odděleníma, takže oni mají nějakou stáž na porodním sále, na porodním centru, v komunitě, na poporodním oddělení, plus nějaký všeobecný, jako třeba všeobecný operační sály, ortopedie a podobně.
A potom po škole, vlastně když začnou pracovat, tak ten jejich první rok se nazývá jako preceptorship. Já nevím, jak bych to přesně přeložila do češtiny. Kdy to je v podstatě takové zaučovací kolečko. Zase mají každé 3 měsíce jsou na jiném úseku, takže jsou 3 měsíce v komunitě, 3 měsíce na porodním centru, 3 měsíce na porodním sále a 3 měsíce na poporodním oddělení. Což jim má dát jakousi možnost konsolidovat to, co se naučili ve škole, být víc samostatné. To znamená, když já mám nějakou tady tu novou porodní asistentku čerstvě po škole na porodním centru, tak v podstatě jí dám nějakou ženu na starost, ona se o ní stará samostatně, nicméně má tam mě jakoby mentorku, takže když potřebuje pomoc nebo dělá nějaký plán péče pro tu ženu, tak by to se mnou měla konzultovat. V podstatě má někoho, o koho se může opřít, než je kompletně samostatná, než kompletně může prostě dělat všechno úplně sama. A ještě během toho prvního roku mají spoustu extra různých školení, co se týče třeba kanilace, epidurálu a podobně. Mají jedna kromě studia, mají takovou vyloženě knihu, kam mají zapisovat všechny své kompetence a podobnou věc v menším mají i v tom prvním roku po škole. Nicméně všeobecně se předpokládá, že po té škole jsou víceméně připravené pracovat na jakémkoliv úseku, včetně komunity. Co se týče porodů doma, tak tam potom vlastně ten, kdo dělá jakoby ty služby na telefonu pro komunitu, tak musí brát ohled na to, jaké zkušenosti ty porodní asistentky mají a nemůže dát na tu službu na telefonu 2 porodní asistentky, které jsou úplně nové po škole. Může to být jedna po škole, ale ta druhá musí mít víc zkušeností. Co se týče úplně samostatné praxe, jako nezávislá porodní asistentka, tak to je potom na každé té porodní asistence, jestli chce do toho jít rovnou po škole, nebo jestli chce si udělat nějakou praxi rok, 2, 3, jakkoliv dlouho v nemocnici nebo v tom státním systému, než zahájí soukromou praxi. Tak to bylo velice zajímavé teda. A z toho mi vyplývá, že porodní asistentky chodí k porodu doma ve 2. Víceméně, ano, většinou. V některých oblastech vím, že chodí porodní asistentka a jako druhá je v podstatě ošetřovatelka, která má nějaký větší jakoby proškolení k tomuto. Co se týče ale soukromých porodních asistentek, tak často chodí sami. Mm-hmm. Ty independent, ty nezávislé. Individuální, ano, ty nezávislé. Mm-hmm. V rámci toho státního zdravotnického systému by měly chodit 2. Může se ovšem stát, že to ta druhá třeba nestihne. Jasně. No ale tak to už asi tam ale třeba. Teoreticky by měly být 2 a taky se dávají vždycky 2 nebo 3 na tu službu na telefonu každou noc. Mhm. Dobře, děkuju. Paní Lenka Zdara, já si dovolím připomenout, že máme zhruba posledních 10 minut. Jejda, mami. Já budu stručná. Já jsem jenom chtěla říct, co se týče jakoby té praxe, jo, nebo jak paní Kamenníková třeba říkala, že prostě ty porodní asistentky by měly mít prvně nějakou praxi v nemocnici, než potom jdou do komunity, tak si myslím, že tohle je trochu složitější, že prostě tím, že člověk pracuje v nemocnici na porodním sále, se nenaučí, jak má dělat komunitní péči a nenaučí se, jak má reagovat u těch akutních stavů v porodním domě nebo při domácím porodu. Takže tam je potřeba, jako aby získali praxi prostě v tomto. To, že člověk asistuje u patologických porodů, ho prostě bohužel nenaučí jako asistovat u těch normálních porodů a potom v těch krajních případech prostě řešit primárně ty akutní stavy. Takže si myslím, že to je strašně důležitý, prostě aby ta porodní asistentka měla někoho, s kým se může zaučit jako v té komunitě nebo v tom porodním domě. Ne si myslet, že když budu 3 roky dělat na porodním sále, tak pak teda už budu jako ready
To teda musím říct, že takhle u mě osobně to rozhodně nefungovalo a jako ty zkušenosti jsem nabrala, když jsem byla teda v tom samostatně stojícím porodním domě, kde prostě ty porodní asistentky opravdu jako spolehají sami na sebe a naučila jsem se to od těch zkušenějších, které pracují tam. Děkuju, já si dovolím na to reagovat, teda vsunout se ještě před další otázku, protože to je přesně ten strach, o kterém jsem hovořila na začátku, že můžeme přenášet svůj strach na ty rodičky. Jestliže, když si to tak vezmete, co se v mládí naučíš, jestliže medici a porodní asistentky, studentky chodí na praxi pouze do porodnic a vidí tam hlavně ty patologie a jsou zvyklé pracovat právě s tím, že mají někoho v zádech, převážně lékaře anebo své starší kolegyně, tak je to přesně o tom, že se to nenaučí a pak se toho bojí. A pak jde směrem k veřejnosti silná informace, porody doma jsou nebezpeční. Jenomže jak je možné tohle tvrdit, když většina zdravotníků u porodu doma nebyla? Tak jak to víte? To je otázka s otevřeným koncem. Ale máme další zvednutou ručičku. Paní Holubářová. Já bych chtěla jenom k tomu studiu porodní asistentce dodat, že si myslím, že studentky jsou velmi dobře jak teoreticky, tak prakticky jako připravené na to, aby samostatně mohly pracovat jakoby hnedka po škole. Ale na co není kladen důraz, tak je právě to, aby věděli, jaký mají práva oni, ženy, těhotné ženy, rodičky a děti. Neumějí vlastně, nemají respekt a nepracují na sobě jako na osobnosti. A to si myslím, že chybí jakoby celkově tomu vzdělání a i tomu zdravotnickému systému, že to je věc, kterou bychom měli neustále zdokonalovat. Pracovat i na komunikaci a na tom, že se rodí nové a nové generace žen, které už jsou otevřenější, mají informace ze světa a měli bychom se jim snažit jakoby co nejvíce přiblížit, pochopit je a nastavit i tu naši zdravotnickou péči. A vidím to i právě, že ta studentka, když nastoupí někde do praxe, tak se vlastně zajíždí, zaučuje se v těch starých kolejích. Ale nevidím tam moc jakoby to, že té studence by bylo nabídnuté nějaký moderní postoj a právě to vzdělávání v oblasti seberozvoje a té komunikace. No, to je to tak. Dobře, děkujeme moc krát a abychom stihli ještě dalšího, tak paní doktorka. Já musím teda souhlasit jak s paní Kameníkovou, tak s paní Holubářovou. Je to skutečně tak, že k nám porodní asistentky přicházejí velmi dobře teoreticky vybavené, ale ty čerstvé absolventky jsou si ve všem ještě jako velmi nejisté a neumím se představit, že by samostatně teda pracovali a vedli vlastně, že by dokázali být ty rodičce oporou, protože si sami jsou ještě v tom novém prostředí takový zmatený, nejistý a samozřejmě během několika měsíců tu jistotu nabídou a vypracujou se, ale zpočátku opravdu mi přijde, že potřebují jako vedení té zkušenější kolegyně, která je prostě naučí. Děkujem. A paní Barbora? Já jsem jenom chtěla navázat tak trochu na to, co říkala Lenka, že opravdu je důležité, aby ty porodní asistentky získávaly ty zkušenosti v těch různých oblastech nebo místech práce. Já to vidím i u nás na porodním centru, když k nám přijde porodní asistentka, která předtím byla na porodním sále nějakou dobu, tak jí trvá nějakou dobu, než se dostane do toho jiného jakoby mentálního rozpoložení práce na porodním centru a jakým způsobem my komunikujeme s těma ženama, jakým způsobem my je podporujeme, jakým způsobem řešíme určité věci. Prostě ta atmosféra celkově je jiná, ten přístup je trochu jiný a je to prostě znát. No. Nicméně musím teda souhlasit i s paní doktorkou, i s Miluškou Kameníkovou v tom, že je potřeba, aby ty porodní asistentky měly nějakou praxi, než zahájí samostatnou práci, než jdou samostatně k porodu. A to říkám i ze své vlastní zkušenosti. Je totiž, ano, ty porodní asistentky mají dobrou teoretickou a
v mnoha případech i praktickou základnu po škole. Nicméně taková ta jakoby, sebejistota, řekněme, zvlášť při vedení toho porodu, ta přichází z praxí. A opravdu může to být až nebezpečné, když čerstvě vyšla ze školy porodní asistentka, jde k porodu doma, opravdu to může potom být problematické, pokud na jednu stranu je dobře znát tu fyziologii, ale je potřeba i znát patologii, je potřeba vědět, kdy ta fyziologie přechází do patologie. Je potřeba mít prostě nějakou zkušenost, aby tohle to člověk nepřehlídl, protože stačí málo a že jo, z fyziologie se dostaneme do patologie a když něco přehlídneme, tak to může mít katastrofické dopady. Takže klidně, ať hned po škole jde a pracovat jako samostatná porodní asistentka, nicméně měla by mít k sobě někoho zkušenějšího, někoho, o koho se může opřít, někoho, komu může aspoň zavolat. Jo, neměla by být úplně jako solo, si myslím. Dobře, a teďka mi to nahrává na smeč, absolutně, protože je nebezpečné poslat ty porodní asistentky nové, které by se měly zaučit jen tak do terénu, to jste řekli všechny, je stále porodní asistentky chybí a ty, které vystudují a přijdou do nemocnice, tak se v podstatě naučí být jakoby porodními sestrami, nikoli v těmi samostatnými porodními asistentkami. A teď v České republice je to ten problém, že my nemáme místa praktického výcviku. Vy jste řekli, že v Británii chodí nebo musí absolvovat nějaké hodiny v komunitě v tom porodním centru. Mám ten dojem, že v Německu je to taky tak, ale v Česku ne. U nás chodí buď do ordinace gynekologa, anebo jdou do té nemocnice, nebo do prenatální ambulance, ale vedené gynekologem. Ty, které jdou ke komunitní porodní asistence, těch je strašně málo. K porodu doma se nedostanou žádné. A teď, kdyby se zařídili v nemocnicích porodní pokoje pro podporu zdravého přirozeného porodu, ty rodinné porodní pokoje, kam by měly přístup ty komunitní porodní asistentky, které jsou zvyklé samostatně pracovat, tak by se krok za krokem ty nemocniční asistentky něžně a bezpečně od nich mohly učit. Mohla by to být místa praktického výcviku pro studenty a tím by získala i nemocnice další pracovní sílu. Jestliže má porodní asistentka na starosti 3-4 ženy nebo 2 ženy, stačí, i to je hodně, které jsou aktivně v porodu, tak by jí jedny ruce navíc určitě byly k dobru. A jestliže přijde do porodnice žena, teda další číslo v porodní knize a další platba pro porodnici, tu přivedla porodní asistentka, komunitní, tak ta žena nestojí, tak ta komunitní asistentka nestojí tu porodnici nic, ale porodnice dostane finance za tu ženu a jestli si vyúčtuje komunitní porodní asistentka se ženou nadstandardní individuální péči, která jí byla poskytnuta mimo tu porodnici, to už je druhá věc a není to hrazeno ze zdravotního pojištění, čili to není zdvojená platba, ale myslím si, že propracovat systém rodinných porodních pokojů by v mnohem prospělo k dobru mnoha porodnicím v České republice a možná, že nejen v České republice. To bych já asi tak řekla, ale zeptám se, nestihneme všechny ty otázky, které jsem připravila, myslím si, že už za chvilinku musíme skončit. Jenom se poptám, jestli máte něco někdo urgentního na srdci, něco, s čím byste chtěli zakončit, co určitě potřebujete, aby zaznělo. Třeba německé kolegyně. Nevím, jestli nás ještě poslouchají, nevidím je. Poslouchají, vidím. Ale nechtějí k tomu říct nic. Jo, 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 Miriam, díky. Yes. I wanted to add to that problem. In Germany, it is possible to start straight away after the training to work.
in the home birth attendance. And talking about my own experience, the first 4 years after I was a young midwife, I worked in hospital in the delivery room. And after that, I started to attend home birth and in our birth center. And talking about risks or emergency cases or potential pathologies in general, I had to relearn because everything is different at home. And I did special trainings how to deal with pathology at home. And I think this needs to be more trained or better trained. And in our team, of course, we try if there is a new colleague coming, whether she has experience or not as a midwife, whether she's young or not, we go together to birth, we go in twos. And if this is possible, or maybe that would be more implemented into the system or the training system, I think that would be very, very helpful. Because talking about my experience, how I learned to deal with pathology, is that right? You know what I mean, I hope. in the at home births or birth centers, I had to learn at home and not in hospital. So I think that's what maybe the focus needs to be more. Děkuju za krásné slovo na závěr v podstatě. A ještě bych možná zmínila, že se nám ozvala z mnoha příspěvky, my to samozřejmě uložíme, paní Vlaďka Marciánová, a také říká v posledním příspěvku v chatu, že i ona považuje přístup v porodnici jako doma za ideální stav a že je potřeba o to usilovat a dbát na svobodu rodičky a přitom zajistit bezpečí. Takže děkujeme. Děkujeme za všechny příspěvky. Já věřím, že tahle naše dnešní panelová diskuze byla obohacující pro všechny strany, že jste se snad nikdo nenudil a že přinejmenším máte o čem přemýšlet a co sdílet se svými kolegyněmi a ve svých pracovištích tam, kde jste. A dovoluji si vás pozvat od pondělka k druhé kapitole celého projektu, ta kapitola bude zaměřená na dobrou praxi, teda na porodnice, kde už se snaží vycházet ženám vstříc a kde se snaží tu péči přizpůsobovat trošičku jakoby uvozovkách, domácímu prostředí. Možná si řeknete, proč byl rakovník zařazen do tohoto týdne, ale možná je to proto, že skutečně zpětná vazba od maminek a osobní zkušenost tu nemocnici řadí spíše, jako když mezi centra porodní asistence, než jenom mezi nemocnice s dobrou praxí. Takže omlouvám se, je to moje vnímání, ale věřím, že mnoho dalších lidí by to taky tak nazvalo. Takže to jenom pro vysvětlení, proč rakovník byl dneska jako nemocnice, ačkoliv nenesou hrdý titul Centrum porodní asistence. No ale příští týden se můžeme těšit na prezentaci z Filderstatu, z velké nemocnice a z několika českých a věřím, že i příští týden pro vás bude zajímavý. Takže i ti, kteří byli jakoby na pořadě tento týden, jste vítáni, abyste přišli i další týden a šiřte povědomost o téhle konferenci, jak široce můžete. A ještě si dovolím připomenout, že samozřejmě všechny příspěvky, o kterých dnes byla řeč, jsou trvale k dispozici na YouTube kanálu, takže k čemukoliv se můžete vrátit a dokonce v plné šíři si poslechnout všechny prezentace anglických i zejména německých kolegyň, jich tam opravdu několik. A je všechno buď přeloženo, přetlumočeno do češtiny nebo titulkováno do češtiny, takže všechno je vám tam k dispozici. Tak jo. Tak vám moc krát děkujeme. Přejeme, ať se vám dobře daří a přejeme vám krásný odpočinkový víkend. Mějte se moc hezky. Děkujeme. Děkujeme za účast. Děkujeme.
Nashledanou. Nashledanou. Nashledanou.